Ježiš, já tu otázku nemám ráda. Je to tady dobrý, jsem s tím spokojená. Pracovitá, odhodlaná, živá. Interiérový design, tohle. Nevím, co mám říct. Ta byla v poslední době od jednoho kouče, kdy jsem s ním řešila téma, že mi jako okolí říká, že bych měla přestat pracovat a měla bych víc odpočívat. Ale ten kouč to pojal z úplně jiného úhlu pohledu a řekl mi, Martino, myslíte, že když je někdo profesionální sportovec, tak mu někdo říká, že by měl odpočívat a dávat míň gólů? No těch je moc. To by se sem nevešlo. Téměř vlastně už pořád. V podstatě já už ani nemám moc prostor a ani chuť jít do normálních obchodů, takže online nakupování u mě začíná od potravin po drogerii až po oblečení. Oblečení. Tohle bundu ne. Ale tohle tílko jo. Asi bez mobilu. Víš, já tuto otázku nemám ráda. Určitě bych si vzala někoho sebou. Nějakou cvičební pomůcku. A vzala bych si tam nějak něco na spaní. Minimálně aspoň madraci. Já jsem byla vždycky taková uvědomělá a když už si něco kupuju, tak si to rozmyslím. A i když jsem si koupila něco, co se v daný moment nehodilo, tak se pak ukázalo, že si to nakonec našlo svůj účel. Například bych začala naprosto pestrým, přehnaným, překombinovaným a barevným povlečením. Určitě s mobilem, že kdyby to nebylo dobrý, abych se rychle mohla zavolat taxíka nebo někoho, kdo by mě vyzvedl. Což si myslím, že jsem jednou udělala. Hledala jsem nějaký svůj talent, který bych mohla zúročit ve své práci. Rezonovalo ve mně to, že když si zvolíte práci, která vás baví, tak v ní je člověk dobrý a dělá jí rád. A vlastně po dobu nějakých 3 let jsem se k této profesi přirozeně dostala a už jsem si neuměla představit, že bych dělala něco jiného. Bydlím tam už 9 let a začíná to být jako blbý. A nejradši už poslední 2 roky bych to předělala kompletně. Ale zároveň bojuju s tím, že v tom bytě já doufám nezůstanu na věky a nechce se mi tu rekonstrukci dělat takhle obsáhle. Ale není to jako tak, že tam přijdu a je to tady dobrý, jsem s tím spokojená. Pořád u mě platí, že moje nejoblíbenější barva je bílá. Asi nejméně oblíbenou barvu mám červenou anebo fialovou. Fíha, těch je moc. Těch je moc. Nechám si je pro sebe. Občas ano. Dříve menší, teď už větší. Na tom nezáleží. Zatím byt, možná někdy dům. Ideálně pořád v Praze a pokud někdy dům, tak jsem ochotná si připustit možnost, že by v Praze nebyl. A nebo koketu s myšlenkou, že bych měla nějakou nemovitost mimo naši republiku někde jinde, že bych se tam mohla v nějakým období nebo příležitostně v roce několikrát objevit. Deadliny v podstatě nesnáším a zároveň miluju, protože ty jediný mě donutí mít disciplínu a odevzdat práci tehdy, kdy mám, a donutí mě vždycky proto udělat maximum daný moment. Kolem 8 hodiny raní. Ale kdybych si mohla vybrat, tak stávám klidně v 10, v 11 a do práce jdu tak ve 3. U čeho začít? Když mi něco vadí, nebo jsem z něčeho nešťastná, tak to dám najevo a umím si představit, že to pro druhou stranu není příjemný, protože do toho dialogu jdu a chci to nějakým způsobem vyřešit, na což není připravený úplně každý. Určitě pomůžu, když to někdo potřebuje a když můžu, tak to vždycky udělám a neváhám. Pokud něčemu věříte a něco chcete,
tak se nebojte do toho jít, i když to v první moment vypadá nereálně nebo velmi těžce. Je úplně přirozený, že v tom každý z nás cítí nějakou formu strachu, ale mně se zatím potvrzuje, že když jsem ten strach překročila a ten první krok jsem udělala a pak jsem pokračovala dál, tak se to vždycky nějak povedlo a dopadlo to dobře a jsem za to moc vděčná. Papa, já mám zakázanou mávat, tak v tomhle videu bych to ráda dohnala.